nejpozdější odpoledne. Vítám vás na jednom z vrcholů letošního festivalu Meeting Brno na mezináboženském dialogu neformální platformy, neformální iniciativy Společný hlas. Rád bych na úvod poděkoval brněnské virtuózce Lucii Chrápavé za to, že nás uvedla do té debaty a za to, že také bude nás dále doprovázet, takže se můžeme těšit na další Lucína vystoupení. Dovolte mi, abych především přivítal naše vzácné hosty. Začnu od dámy. Vítám mezi námi Zuzanu Amrani. Obecnější a připravit terén potom pro tu druhou část, která se bude věnovat více
mezináboženskému dialogu v konkrétních oblastech. V té první části by nejprve promluvil Tomáš Halík na téma společný hlas mezináboženský dialog dnes, následně Robert Řehák a potom Jakub Dostál. Bude zhruba tak v 17.40 následovat první prostor pro vaše otázky, případně pro vzájemné otázky panelistů. Potom si dáme další krásný hudební předěl s Lucí Chrápavou a od 18 hodin nás čeká vystoupení docenta Zdeňka Vojtíška, Tomáše Krause, Pavla Černého a všech zamře dáma Zuzana Amrán. Já bych tedy v tuto chvíli vám jenom stručně představil, kdo jsou vlastně panelisté té první části. Představovat Tomáše Halíka v Česku, v Brně, také v tomto sále je skoro nadbytečné. Nějak jsem si, pane profesore, uvědomil, že kdybychom si položili otázku, kdo je nejvíce oceňovaným Čechem žijícím, tak bychom asi skončili u vás a začali a skončili u vás, protože nemáme žádného žijícího nositele Nobelovy ceny, kromě Tomáše Halíka, který je nositelem Nobelovy ceny za religiózní záležitosti, Templetovy ceny. Zatím se povedlo pouze našim některým vybraným prezidentům, těm lepším, státi se čestnými doktory Oxfordské univerzity a tím dalším je Tomáš Halík. A teď by nás sledoval tak dlouhý seznam ocenění, že potom bychom se rozloučili a odešli. Takže to přeskočíme. Prezident České křesťanské akademie. Potom tady máme pana doktora Roberta Řeháka, který je někdejším předsedou společnosti křesťanů a židů. Je to aktivní diplomat a hebrajista. A v tom prvním bloku nás čeká vystoupení také Jakuba Dostála, který je studentem politologie a sociologie na Humboldtově univerzitě v Berlíně. A proč patří do tohoto panelu, to se dozvíte před prostorem k diskuzi. Dovolte mi tedy, abych na úvod požádal o vystoupení pana profesora Tomáše Halíka na téma společný hlas a mezináboženský dialog dnes. Pane profesore, bude pěkně, když nám promluvíte pult. Dámy a pánové, před několika lety Madeleine Albrightová ve své knize napsala, že během jejího studia se vlastně nesetkala s tématem náboženství. Protože tehdy je vládná představa, že náboženství pomalu mizí z našeho světa, bude nahrazeno něčím jiným, to se nepotvrdilo. A ona sama k tomu dodává, než člověk, který se zajímá o věci veřejné, který studuje sociální vědy, politologii, se musí zajímat o náboženství, protože není vlastně žádný mezinárodní konflikt, který by nějakým způsobem nebylo také zaangažováno náboženství. Světla náboženství jsou různé pedagogiky, které mají za cíl lidi učit osvobodit se od svého egoismu a kultivovat svoji pudovou oblast, zejména ten pud agresivity, a učí lidi žít v míru a spravedlnosti mezi sebou. Nevždy se tenhle ten úkol v dějinách naplnil. Všechna ta velká světová náboženství mají své světlé kapitoly, ale taky své temné kapitoly. Náboženství je obrovsky ambivalentní a mnohotvárný jev, který se proměňuje v dějinách, v různých kulturních a historických kontextech. Když bychom chtěli vyslovit soud nad nějakým náboženstvím, tak abychom byli aspoň trochu seriózní, tak musíme vždycky říct, kterou dobu máme na mysli, které území máme na mysli, který z těch směrů toho, kterého náboženství máme na mysli. Dneska ty největší hranice už nejsou mezi těmi jednotlivými náboženstvími, ale vlastně napříč nich. To je jedna z věcí, na kterou narážíme my, kteří se snažíme o dorozumění mezi velkými světovými náboženstvími. Na nejrůznějších rovinách. Kromě jiného se také setkáváme, diskutujeme, pořádáme panelové rozpravy.
setkávají většinou lidé vzdělaní, lidé, kteří mají určitou zkušenost, lidé, kteří hodně cestují, znají ostatní kultury, znají vrcholné představitele z osobního vztahu a mezi sebou si velmi dobře rozumí, někdy si mezi sebou rozumí daleko lépe, než těmi fanatiky ve vlastních řadách. Čili to je také jedno úskalí. Lidé nám někdy ironicky nás nazývají dialogist, to jsou ti dialogisté, kteří si mezi sebou rozumí, ale upřímně řečeno se vzdělaným imámem si rozumím lépe než, já nevím, Michalem Semonem nebo lidmi z tohohle kouta, a stejně tak židovský rabín se samozřejmě daleko lépe rozumí se vzdělaným muslimem než s nějakými fanatiky z Al-Kaidi. Takže ty hranice dneska jsou vlastně mezi námi, myslím, ale uvnitř nich. Když se dneska říká náboženství, tak nám naskočí celá řada asociací. Dneska jsou to samozřejmě především. Dobře. Když se říká náboženství, naskočí nám celá řada asociací. Dneska jsou to hodně ty asociace spojené s politickým zneužíváním náboženství, což je dneska nejvíce aktuální v té skupině nebo v tom proudu džihadistů, kteří zneužívají terminologii a citáty a symboly islámu. A v českém prostředí je zvlášť obtížné o těch věcech mluvit, protože české prostředí není, jak slyšíme ze všech stran, ateistické, ale je tady spíš takový náboženský analfabetismus. Mnoho lidí má názory, třeba je velmi razantní na náboženství, jednotlivá náboženství jako taková, ale mnohdy ty názory nejsou kryty ani nějakým studiem, vědomostmi, ani nějakými osobními zkušenostmi. Takže právě v tomto prostředí jsme si řekli představitelé křesťanů, židů, muslimů v naší zemi, my nejdříve sami se navzájem musíme lépe poznávat. Tak jsme se začali setkávat, přemýšlet spolu, mnohé věci si vyjasňovat, poznávat se a také jsme ten společný hlas, jak jsme tuto iniciativu nazvali, obraceli a sdílili jsme ten hlas v určitých chvílích, když šlo něco důležitého ve společnosti, kdy se například projednával zákon o eutanázii, tak poprvé zazněl společný hlas židů, křesťanů a muslimů. A tenkrát to velmi upoutalo i mediální pozornost, kde si měli představit, že tato tři náboženství samozřejmě rodinným způsobem zastoupená v naší populaci se mohou shodnout na nějakém jasném stanovisku. Tohle se stalo opakovaně. Zvedli jsme hlas proti zneužívání náboženství motivovanému terorismu, proti takovému upadlé kultuře v politice, v naší české politice. A potom jsme také pořádali takováto setkání, nejčastěji v jedné husické teologické fakulty, kde jsme v zástupci těchto náboženství hovořili vždycky na jedno téma, například téma rodiny, jak si ceníme rodiny, co vidíme důležité v rodinném životě, ale i na ta témata duchovní, co pro nás znamená modlitba a tak dále. Myslím si, že tahle ta iniciativa je strašně důležitá. A víte, je otázka, jestli dnešní svět, a na to se snažím teďka přednášet na nejrůznějších platformách, znamená jisté oživení náboženství. Je známé heslo, název jedné populární knihy, je zpátky, God is back. Já bych řekl, že náboženství je zpátky, protože to, co se vrací, ale se nevrací ta tradiční podoba. Ty tradiční podoby náboženství skutečně odcházejí do dějin. Ale vynoří se nové podoby. Náboženství procházejí transformací.
jestli jde o politizaci náboženství, anebo spíše o sakralizaci politiky. Zdá mi spíše o to, že někteří lidé, kteří se chtějí nějakým způsobem prosadit té politické sféře, takže tu politiku sakralizují, zneužívají tu náboženskou retoriku. A ta náboženská retorika je strašně emocionálně silná, takže když pro někoho ten protivník, politický protivník už není jenom politický protivník, ale je to velký satan, tak s tím prostě nelze nějakým způsobem vyjednávat. Já jsem tady možná někdy v minulosti připomněl nějakou poznámku současného filozofa Richarda Kerniho, který připomíná Arminho psychoanalytika, když vás ve snu pronásleduje nějaká příšera, zkuste ještě v tom snu se té příšeře podívat do tváře. Možná budete překvapeni, že vám není tak úplně nepodobná. A říká, zkusme se k tomu, z čeho se bojíme, nás útočí podívat do tváře. Možná zjistíme, že jsou zase tak úplně podobní. Často si ty své stíny promítáme na ty druhé. Já si skutečně myslím, že tady jde spíše o tu sakralizaci politiky, že třeba v těch radikálních džihadistech nejde o to, že by byli muslimové tak velmi horliví a tak velmi zbožní, až by propadli násilí a fanatismu, ale že to jsou ti lidé, kteří propadli násilí a fanatismu a chtějí ho posvětit jako náboženskou retoriku, že je to vlastně přesně naopak, než mnozí lidé myslí. Samozřejmě ty transformace náboženství v dnešním světě jsou mnohé na různých rovinách, na rovině filozofické, na rovině zvláštního důrazu na duchovní život a spiritualitu. To je to, co současného člověka v tom přetechnizovaném světě velice oslovuje. Takže skutečně ten fenomén náboženství je mnohotvárný, mnohovrstevný, proměňuje se v dějinném a kulturním kontextu. Víte, dneska máme před očima především, a jistě o tom také budeme mluvit, a pak je to tady také ten radikální džihadismus. Existuje to strašné nebezpečí, že lidé nerozlišují mezi islámem a džihadismem. Tohle to dělají často populističní politici. Já si myslím, že tyhle ty věci mají ještě hlubší kořeny. Ten dnešní svět je komplikovaný svět. A ta globalizace zvláštním způsobem na jednu stranu sjednotila svět a na druhou stranu ho také rozdělila. Vynesla jako vlna určitou část lidí do jistých velkých možností finančních, zrodila nové elity mocenské, nové elity vlivu, ale celá řada lidí v té společnosti vlastně těch se jakoby toto netýkalo. A dívají se na ty nové elity s frustrací, s pocity hněvu a cítí se nějakým způsobem ve stínu, neoprávněně ve stínu, jsou frustrováni. A jestliže jsou to lidé, kterým se nedostalo možnosti vzdělání, cestování, tak velmi často se na ty věci dívají úzce, propadají zmatku a strachu. A ze strachu se velmi často rodí agresivita. Když vidíte lidi, kteří jsou velmi agresivní v těch debatách a tak dále, často jsou to lidé naplnění strachem. Obava je vlastně na místě. Dnešní svět je nebezpečný svět. Ale strach je strašně, strašně nebezpečný, nebezpečná síla, protože vede k probouzení agresivity, takový, to, čemu se dneska říká tekutý hněv. Mám takový pocit, že tenhle ten tichý, tekutý hněv, lidi, kteří se v tomhletom světě cítí nějakým způsobem opomenutí, znevážení, frustrování, takže ten nyní dostal hlas na těch všech možných sociálních
dneska jsou to muslimové, zítra tam může být někdo jiný, migranti, zítra to mohl, tam si vyzuřte ty svoje mindráte, někdy vsteky, mrhněte se na ně, to jsou ty nepřátelé. A my jsme tady ti, kteří vás před nimi ochrání. A to je strašně nebezpečné, co tyhle populističní politici dělají. A tak se do světa dostává nenávist. A proto je strašně třeba, aby v těch jednotlivých kulturách byli lidé rozumní, lidé, kteří vidí věci v souvislostech, lidé, kteří o tom přemýšlejí, lidé, kteří hledají jakési spojenectví těch lidí nakloněných ku pokoji. Samozřejmě proti násilí je třeba se bránit, je třeba debatatelizovat nebezpečí, ale je hrozně nebezpečné, když nerozlišujeme. Ta kultura rozlišování, to, co je vlastně smyslem toho slova inteligence, inter a legere, číst mezi řádky, rozlišovat, když ta chybí a lidé mají takové ty obecné představy, které potom vykřikují a šíří po těch sítích, když nerozlišují, tak tam vždycky je něco špatně. V dnešním světě, a to byla taky věc, kvůli které my jsme se začali scházet, tím častým nepřítelem je islám. Ale to je ta grandiozní chyba. Jestliže lidé stotožňují vlastně ten radikální džihadismus s islámem jako takovým, to je něco takového, jako kdybychom Klux Klan chtěli stotožnit s křesťanstvím, že jako Klux Klan, tak bychom jméno toho chtěli odsoudit křesťanství. Samozřejmě ve všech těch náboženstvích jsou určitá místa, jsou určité texty, které lze zneužít. V islámu je poměrně hodně, protože vznikal v určité době pálek a popisují se na tom ty dějné zkušenosti vzniku islámu. Ale je třeba rozlišovat. Ti lidé, kteří nerozlišují, kteří dneska místo toho, aby jasně odsoudili ten džihadismus, šíří nepřátelství islámu jako takového, tak jsou vlastně spojenci těch radikálů, že to je to, co přesně oni chtějí. Jim nejde především o to, že zavraždí určitý počet lidí, ale jde o to ukázat z tom islámskému světu, dneska 1,6 miliardy lidí, a populace, která stále roste, jim říci, podívejte se, Západ vás nenávidí. A to je pravda. My se vymezujeme proti džihadismu, ne proti islámu. Kdyby se těmto lidem podařilo přesvědčit, podívejte se tady, kdyby na západu točí na islám, čili oni jsou naše nepřátelé, tak vlastně ten muslimský svět, tahle ta propaganda stále více tlačí psychologicky k těm extrémistům. Když sem přicházejí uprchlíci a setkávají se s nenávistí, nepřátelstvím, že jsou všichni házeni do jednoho pytle, tak samozřejmě tito lidé se dříve nebo později zradikalizují. Tak to si vychováváme ty extrémisty. Takže o těchto věcech je třeba hovořit klidně, rozumně, v souvislostech, bez emocí, bez toho promítání těch svých vlastních stínů. Teď, když si nejsme pokorně vědomi vlastních stínů, tak je často promítáme na ty druhé a tam s nimi bojujeme. To je známý psychologický trik, že když vás někdo strašně štve, tak je dobré si podívat, jestli on mě nějakým způsobem nějaké zrcadlo. Jestli vlastně si do něj nepromítám některé své vlastní nepřiznané vlastnosti. A když nejsem ochoten a schopen se s nimi vyrovnat sám sobě, tak je promítám na ty druhé. To se děje často mezi kulturami. Takže náboženství mohou se stát velmi nebezpečnými zbraněmi. Náboženství také, ale mohou mít hlubokou terapeutickou sílu. Dneska to vidíme zejména na té osobnosti.
přinášet milosrdenství, pochopení. Takže v tomto duchu také my se snažíme pracovat a v tomto duchu také bychom rádi i vás přizvali dnes k zamyšlení. Sejde se katolický farář, protestantský kazatel a židovský rabín a vedou jako diskuzi o tom, kdy začíná život. A ten katolický farář říká, no, život začíná při početí. Protestantský kazatel říká, ne, život začíná narození. A ten rabín se zamyslí a řekne, pánové, opravdový život začíná, když děti odejdou z domácí nebes. Já jsem ten vtip uvedl proto, protože v tom mezináboženském dialogu je to často podobné. Setkávají se tam křesťané, židé a muslimové a přistupují na různých úrovních. Na vysoké teologické diskuze se často střetávají s velmi praktickými otázkami a s velmi praktickým přístupem. Poté, co jste slyšeli pana profesora Tomáše Hanka, který vám přednesl tu úroveň nejvyšší možnou, jakousi teologickou a duchovní, tak já bych udělal ten krok v duchu toho židovského rabína, takový trošku praktický věci, které mě napadly při tom, když jsem se zamýšlel nad tím, jaké by mohly být perspektivy toho dialogu židů, křesťanů a muslimů. A berte to jako výzvu k dialogu. Není to přednáška tady od nás, co jsme tady v té řadě, ale spíš je to diskuze a setkání s vámi. A můžete vstupovat i v průběhu, anebo potom v tom čase té diskuze a přinést další nápady nebo otázky k tomu tému. Tady za mnou budete mít možnost vidět 7 základních bodů, které si myslím, že by mohly být perspektivou vzájemného dialogu těch tří náboženství. První nejdůležitější bod, pokud se jedná o dialog, si myslím, že je jakýsi pilíř, který bych nazval vzdělávací pilíř. Všechno začíná u vzdělání a problémy dlouhodobé je možné řešit jenom dlouhodobě. Já jsem žil skoro 7 let v Izraeli, 4 roky jsem tam pracoval na ambasádě jako kulturní atašé a pochopil jsem, že například ten izraelsko-palestinský konflikt není možné vyřešit během nějaké krátké doby několika let. To je marná snaha. Tyto konflikty je potřeba řešit na úrovni generací a vymyslet programy, které přesahují 1-2 generace a přinesou změnu. Stejné to je tak u dalších záležitých otázek. Proto židé a křesťané by měli a muslimové stejně tak vlastně mít na zřeteli, že u těch dětí to začíná a například zjistit, co se vlastně učí o všech těch náboženstvích. Slyšeli jste někdo, kromě pana doktora Krause, o termínu pikuach nefesh? Celá řada rukou se zvedla teďka. Pikuach nefesh je termín v hebrejštině, který znamená ohrožení života. A je to pravidlo, že pokud nastala situace, že je ohrožen lidský život, tak všechno jde stranou. A
musí se udělat všechno pro jeho záchranu. Vy víte, že na Šábez celá židovská čtvrť je zavřená, nesmí tam nikdo jet autem nebo na motorce. Když se někomu něco stane, i ty nejortodoxnější lidé odklízejí zábrany, aby pustili sanitku, která projde. Já jsem to zmínil proto, protože je to ukázka, protože to je vlastně princip. Ty náboženství, všechna tři židovské křesťanství v islámu, jsou o životě a pro život. To už se do těch učebnic často nedostane. Tam je většinou velmi strohý popis, kdy a jak vznikly, pokud tam vůbec ten popis je. Tady vidíte za mnou fotografii z jedné akce, kterou jsme uspořádali jako ambasáda Izraeli, kdy jsme pozvali židovské kluky a holky a muslimské kluky a holky ve věku asi 8 let. A uspořádali jsme fotbalový zápas, ale nenechali jsme mezi sebou, aby to byly jakoby židi proti muslimům, ale ty týmy jsme zamíchali do sebe a udělali jsme každému týmu novou identitu, to znamená jeden byl Česká republika, druhá byl Maďarsko a tak dále, země EU a hráli v týmu. Bylo zajímavé, že po úvodním šoku, že mají hrát s nějakým jako tady arabským klukem jako v jednom týmu, tak pak najednou začali hrát a už nebylo důležité, kdo je žid a kdo je Arab, ale kdo se hraje ten míč a dá gol. A to byla hrozně hezká akce, kdy vlastně ty děti se setkají, mají takový ten zážitek, že spolu hráli fotbal. A promítne se to potom už do celého dalšího života. Tady vidíte vítězný tým Česká republika. Tady vidíte jednou fotografii, to je zase, že naopak, že je strašně důležité vlastně pro bourání předsudků poznat tu kulturu zblízka. Samozřejmě, že nejlepším vstupem je jazyk, to znamená znalost jazyka, další znalost té kultury, té země. Tady je studentů, který jsme vlastně pomohli dostat do Izraele, středoškoláci, a ta zkušenost té země samotná je nenahraditelná. Mám sen udělat jednu knížku, kdyby někdo z vás v tom chtěl pomoct, tak budu hrozně rád. Existuje taková knížka v UNICEFu Děti jako já, možná, že to znáte, že tam je několik dětí a podívat, vlastně je tam jakoby jejich život, tady to je můj dům, tady to je co jím, tady to je moje škola, vždycky to tam je pomocený. Bylo by hrozně hezký udělat knížku dětskou o těch třech náboženstvích, kdyby vlastně děti dětem svého věku vlastně vyprávěli o tom svém náboženství. Další z pilířů je přednáškový, který třeba tohle, jedna z takových akcí je přesně toho ukázka, že já, jak už ve společnosti přesně žiju, tak už společný hlas vlastně všechny tyto mezináboženské instituce si uvědomí, že ta přednášková osobová činnost je jediné to, co může pomoct právě vysvětlit některé lži nebo předsudky a posunout ty lidi dál. Tady vidíte zrovna jednu akci společného hlasu a Miroslava Karmina Vlka se Zuzanou tady Amrány na fotografii. Těch akcí bylo uspořádáno bezpočet a já jsem rád, že i tato akce je podobné duchu. A slibuji vám, že pokud tuto přednášku budu mít ještě někde jinde, tak tam bude fotka z našeho setkání. Okay? My jsme také měli přednášky na ambasádě, přijdu za chvilku, a velmi bohatou publikační činnost. Například pan docent Vojtíšek vydává časopis Digir, tady vidíte se jiný časopis zpravodaj křesťanů a židů, nevím jak Digir, ale náš zpravodaj byl elektronicky zdarma ke stažení, to vaše smění. Ale aspoň něčem jsme byli dokonce dál. Dalším pilířem čtvrtým je duchovní. Strašně důležité je nejenom spolu mluvit, ale se třeba spolu i modlit. Jo? A tady vidíte
oba dva velmi otevřeli a iniciovali společné modlitby. Skoro poslední pátý pilíř politických a bezpečnostních nebo politických. Žijeme ve světě, kde a zrovna v naší zemi náboženství je někde pozadí. Přitom náboženství a pomáhá často překonávat konflikty. Náboženství v mnoha zemích, například jsme měli tu zkušenost s panem profesorem Balíkem, když jsme přijeli do některých amerických měst, že tam například ten problém imigrantů řeší náboženské skupiny, že vlastně v Americe zjistili v mnohých městech, že když jim přijede nějaká skupina politických imigrantů a jsou to muslimové, takže nejrychlejší integrace je za pomoci muslimské obce. Jo? Ale ten všechny ty tři, všechna ta tři monoteistická náboženství mají také společné zájmy. Například pokud se jedná o prosazení nějakého zákona, který by měl omezit nebo narušit nějaké hodnoty, které ty tři náboženství zastávají. A proto by v těchto chvílích měli stát spolu a pomoci ten zákon upravit tak, aby byl pro dobro a ne proti třeba svobodě slova a jiné. Například ve Spojených státech existuje celé oddělení, které se tomu věnuje na State Department, což je něco jako Ministerstvo zahraničních věcí. Pak poslední dva pilíře, a už předám slovo kolegovi Jakubovi Dostálovi, jsou ekonomický a bezpečnostní pilíř. V tom ekonomickém pilíře bych chtěl zmínit to, že křesťanství, židovství i islám mají co říct k etice ekonomické a jsou tam strašně málo slyšet. Myslím si, že to je velká kapitola, která ještě není napsána ze strany těch náboženství. Zrovna tak mají tady společné dědictví. Já jsem měl krásnou výstavu o židovských architektech z Brna. Já nevím, jestli víte, že vaši architekti z Brna postavili velkou část Tel Avivu. Víte to? V Tel Avivu existují funkcionalistické budovy, jmenuje se to takzvané Bílé město, White City, a podstatná část těch budov byla postavena vašimi architekty tady z Brna. To jsou všechno dědictví, které by všechny ty tři komunity měly společně rozvíjet a starat se o to, protože pokud víme, odkud jsme přišli, tak víme, kdo jsme a kam směřujeme. Tady vidíte také, v Berlíně se snažili otevřít vlastně místo bohoslužby v pátek pro muslimy, v sobotu pro židy a v neděli pro křesťany. Nevím, jak jim to funguje. Nebo takovou otázkou a projektem jsou společné modlitební místnosti, jako třeba na pražském letišti. Poslední bezpečnostní pilíř, ten už jenom zmíním. Žijeme v nebezpečné době, kdy vlastně najednou se ocitáme všichni na stejné lodi a měli bychom si uvědomit, že máme zodpovědnost jeden za druhého. Pan profesor Hanný už tady zmínil, že byly doby, kdy byly pro nás sledováni Židé, byly doby, kdy byly pro nás sledováni křesťané, jsou doby, kdy jsou skoro pro nás sledováni muslimové a většinou jsou to nevinní lidé, kteří ten hněv skytávají. V těchto chvílích ty tři komunity měly stát spolu a udělat všechno pro to, aby zvítězil zdravý rozum, sounáležitost a ne nenávist. Já vám moc děkuji za pozornost. Děkuji Robertu Řehálkovi také osobně za hned několik podnětů pro program meetingu Brno 2018, ať to je zmínka Briana Grima, který pravidelně vystupuje na partnerském New York Encounteru nebo na meetingu Rimini, ať je to zmínka o Bílém městě Tel Avivském postaveném brněnskými architekty, poté co jsme tady přivítali letos židovské rodiny, tak to je
to je nahrávka úplně nádherná. Nicméně, teď jsme na meetingu Korona 2017 a já bych se rád zeptal vás jak Uber, jak se to stalo, že jako student politologie a sociologie na Humboldtově univerzitě v Berlíně jste tu dnes mezi námi. Já jsem tam představil, mě je 26 let, jenom jsem jako dostal a v posledních 5 let jsem studoval komunikaci s sociologií v Berlíně, na Číži a v Izraeli. A právě moje poslední cesta, kdy mluvím, proč tady teď stojím a můžu vám mluvit. Za třemi roky jsem se rozhodl, že se vydám na Blízký východ. Vrátil jsem se před rokem, ale před třemi roky jsem začal plánovat. Důvod byl prostý, důvod byl ten, že začala v mojí zemi, nebo cítil jsem to i v Německu, nebo i když jsem žil ve Francii, měl jsem pocit, že s příchodem uprchlické krize začala trošku hysterie, která mi přišla, že nebyla bazírovaná na nějakém rozumu. A říkal jsem si, že jediná možnost, jak něco poznat, je vypravit se na místa, kde se to odehrává, takže k nám přicházejí uprchlíci nebo lidé s těmi si, které my si projektujeme jako lidé, nebo kteří jste byli projektovaní jako lidé, kteří jdou k nám do Evropy, ukázat nám kulturu a jdou proti nám. Řekl jsem si v Berlíně, já jsem se vydal do Izraele, tak jsem začal pracovat v uprchlických táborech, abych tady lidi poznal, začal jsem vyučovat němčinu. No, a to jsem byl člověk já, který pět let studuje nějaký z politiků, který měl kontakt před, myslím, na Blízký východ, který měl kontakt s těmi, kteří to přijeli, kterou jsem se učil arabsky. A byl moment, kdy jsem přijížděl poprvé do Jordánska, kde jsem měl možnost pracovat měsíc v jedné kavárně, aby se naučil arabsky. A pamatuju si na moment, kdy jsem stál na hranici mezi Izraelí a Jordánskem a zapadalo slunce, byla tma a já jsem najednou zjistil, že předsudky nebo podvědomí z prostředí, kde jsem dlouho žil, mě doběhly a že vlastně mám strach, takže možná počkat do rána, že pojedu do Jordánska. Tak jsem volal zpátky do České republiky kamarádce, která je z Jordánska, tam jsem příležitě bezpečné do Amánu večer, když mi říkala, to je úplně úplně i Jordánska, je to pořád. Tak jsem tam odjel a po měsíci mi došlo, že když jsem se podíval okolo sebe, chtěl jsem, že mám spoustu kamarádů, kteří jsou muslimové, znal jsem, kde jsou dobré kavárny, kam funguje, jak funguje systém, struktura města, tak jsem se přistihl, že ten měsíc zpátky, že je hrozně jednoduchý podlehnout nějakým tlaku, kterým žijeme. A rozhodl jsem se, že bych to mohl nějak využít zkušenost. A ještě mi pár měsíců bylo na Blízkém východě a cestoval jsem Palestinou, Izraelí a Jordánskem. A napadlo mě, že za tu dobu bych mohl, že mi došlo, že vlastně největší obětí islámského státu jsou sami Arabové. Že tato skupina radikálního islamismu dokázala 1,6 miliardů lidí, kteří dokázali dostat do jednoho bytla. A já jsem za tu dobu, i skrz to, že umím, že se dokážu dělat arabsky, tak i skrz to jsem našel mnoho přátelů, kteří byli Arabové. A chtěl jsem a založil jsem iniciativu, napodobně, že bych si mohl zpátky do České republiky udělat projekt, kde bych já mohl poukázat na jednotlivé lidi, kteří mohu skrz mojí iniciativu ukázat, že nepatří k islámskému státu a že se od něj distancují. Já jsem poznal spoustu lidí, hlavně když jsem cestoval v jordánském stopem a byl jsem dál od větších měst, od Amánu a tak, tak když jsem s těmi lidmi mluvil, tak byli hrozně zaskočení, byli nešťastní, že my na ně pohlížíme tak, že jsme se tady vytvořili rovnici, že každý Arab je muslim, že každý muslim je uprchlík, že každý uprchlík je terorista a že každý terorista je islámský stát. A tyhle lidi byly, dá se říct, dočiní a nechtěli se islámským státem nic společného. Mě napadlo,
začal dělat takové rozhovory a videa s těmi lidmi, které já znám. A vytvořil jsem jednu stránku. A tento projekt nebo toto můj nápad jsem chtěl šířit v České republice nebo vlastně kdokoliv cestuju a práci s sebou. A s tímhle projektem momentálně dělám diskuze na gymnáziích na školách v České republice. A snažím se, nechci nikoho ničím přesvědčovat. Důležité je pro mě ukázat nějakou proměnu, nebo že i já jsem měl opravdu blízký chvíli předsudky. A důležité je pro mě diskuze, nebo zkusit mít na věci jiný názor. A o tom jde. A takže je hodně fajn, že tady to můžu stát. A jeden z důvodů, proč vystupuji se společným hlasem, protože mě napadlo, že jsem se vrátil oslovit lidi nebo osobnosti v naší republice, kteří mají hlas, kteří mají vliv, kteří něco ukázali, a jeden z těch osob byl právě profesor Tomáš Halík, který díky kterému jsme společně něco začali spolupracovat. Já vám tady ještě budu končit, to je krátká vsuvka. Můžu vám tady ukázat pár fotek, které jsem cestou pořídil. Dobrý večer, moje jméno je Kudela, prosím vás, jsou dneska témata, která vydají prostě knížky, napce, knihovny. Pohybujeme se pořád tak po povrchu, jako se mění, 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 se mění,
máte někdo další zájem položit otázku, dva další jsou v tuto chvíli připuštěny, pojďte rovnou do fronty. Nech to odsýpá. Tak budu pokračovat. Když jsem četl poprvé Starý zákon, tak jsem dost otřesen tím, jaký je to horor. Jaká je to vlastně kniha, jestli to spočítá ten počet mrtvých. Ve Starém zákoně to jsou hekatomy. To snad ani nejde. No, byla to přísná víra, do dneška se to traduje, to náboženství u nás mezi námi už nejméně 3000 let, neoficiálně už 6000 let, ale už je úplně možná jiné nebo do značné míry v praxi jiné, než bylo to první v tom Starém zákoně. Druhé náboženství už je tady přes 2000 let, křesťanství, první křesťané byli mučeni, byli zabíjeni, po několika staletích se to proměnilo, staly se z nich zase naopak invaze, že vraždění barbarů a nevěřících, osvobozování božího hrobu, čili války křesťanské, křížové války, potom války mezi katolíky, protestanty a tak dále. To už do značné míry ustalo také, už máme tady 2000 let za sebou. 13 lety vznikl islám, který vznikl, jak říká tady dobře pan profesor Halík, v určitých historických podmínkách. Ono každé náboženství asi vzniklo v určitých historických podmínkách, nejenom ten to muslimské. A zatím se asi opravdu nachází v tom stádiu, kdy se vraždí sunniti, šíiti nejvíc, daleko víc než muslimové Evropany nebo křesťany. A nejvíc nenávidí muslimové ne křesťany, možná ani nevím, ale ani ne židy, ale bez věrce. To už pan Halík je tak daleko, že už pochybuje, už navazuje kontakt s těmi, kteří nevěří, nebo kteří si myslí, že nic nevěří. Ale prosím vás, říkám, bylo by to dlouhý, chci říct jenom jednu věc. Podle mě vždycky, když se něco děje, s čím nesouhlasím, tak se říká, jo, to je jenom výjimka, to jsou jenom ti fanatici, ti úplně ti nějací, kteří mají jiné důvody než náboženské. Ale já si domnívám, že to úplně není, protože představte si, kdyby nebylo to ty opory v tom muslimské, v té muslimské komunitě třeba v Evropě, tak kolik by asi bylo těch teroristických útoků. Vždycky se stane, že prostě ten terorista se někoho ubytuje, má v zázemí, má tam prostě souvěrce a potom ten jeden štílenec, který vraždí. Že? Tak já vím, že dělají na výjimka Bruselu už jeden muslim, když se k ním nastěhoval terorista, tak to šla poznámit. To je prosím vás výjimka, která potvrzuje pravidlo. Ano, čili já bych řekl, že když vidíme manifestace proti terorismu, tak by to měli manifestovat především ti muslimové, kteří to teda provedli. Ať sami mluví o tom, že to není, že jsou proti, a jenom mluví, ať něco taky dělají. Když se setkají s teroristou, ať ho to každý poznáme. Myslím si, že v tomto případě by to bylo možná jeden čin teroristický za 20 let, a ne každý 14, ne každý měsíc. Děkuji. Děkuji vám za názor. Chce se někdo s panem Vysokým vyjádřit, prosím. Samozřejmě tyhle věci jsou, že to zneužívání náboženství bylo, jest, zřejmě bude. To, že především čekáme odsouzení toho extremismu od té komunity samotné, to jistě právem. Naštěstí to mnohokrát stalo, že třeba Al-Azhar a další se vyslovili celkem jasně proti tomu džihadismu. Tam je trošku problém v tom, že islám nemá nějakou jednu jednoznačnou autoritu. Že teďka jsem tady vedl mnoho rozhovorů s českými muslimy, až když mám zábytí ve toho papeže, že bychom taky potřebovali něco takového. U nás je spoustu těch učenců, jako se postaví proti tomu džihadismu, ale potom je zase nějaký učenec, který to podporuje. A strašně těžký je říct, to je ten hlas islámu, my vlastně nemáme nějakou jednu. Al-Azhar, který jsem taky před lety byl, tak pro sunnický islám dlouho byl takovým, jako v uvozovkách Vatikánem, dneska už trošku ten jeho vliv upadá taky v tom
Americe se tehdy všechno náboženství nějakým způsobem proměnila. Judaismus v Americe se v lečení trošku inspiroval liberálním protestantismem a ovlivnil zpátky i judaismus Izraele. Katolicismus americký velmi ovlivnil katolickou církev, která dlouho po francouzské revoluci a 19. století byla tak velmi vyhraněná nepřátelsky vlastně vůči tomu modernímu světu. No a v Americe katolíci mohli žít v demokratickém prostředí, pluralitním, a odtamtad vlastně vznešly ty inspirace před jednou jezuitu a potom před jednou francouzského filozofa Jacquesa Maritaina, který dlouho pobýval v Americe, tak vzešly zase impulzy do centra. Tam v Rematikánském koncilu to byla především ta zkušenost na anglického katolicismu, která přiměla katolickou církev, že řekla ano těm hodnotám svobody svědomí, svobody náboženství a tak dále, pluralitě, dialogu. Takže uvidíme, jestli islám v Americe nebo islám na západě taky třeba změní trošičku tvář a bude trochu víc akceptovat třeba ty hodnoty, které si myslíme, že jsou velmi důležité, které nám přineslo osvícenství a tak dále, že křesťanství to až na nějaké ty fundamentalisty v podstatě přijalo. To je otázka vždycky, jestli tam bude to umění interpretovat ty svaté texty v kontextu doby, že ten hermeneutický bejci. To je něco, co v křesťanství dlouho nebylo samozřejmé a to fundamentalistickým křesťanství do dneška není samozřejmé. Někteří islámští učenci se o tohle to také snaží, říkají ano, tak dobře, i když uznáváme, že je to prostě hlas Boží, tak i Bůh musel mluvit k tomu Muhammedovi v určité době, v určité kultuře, takže ten hlas je také tím poznamenán, dneska žijeme v jiné kultuře, tak musíme trošku ty věci reinterpretovat. Takže ty hlasy se vyslávno také ozývají, uvidíme, jestli se prosadí nebo neprosadí. No samozřejmě záleží na té zkušenosti, protože kde oni se třeba, vy jste sám říkal, že oni se spíše bojí nebo mají odporučit nevěřícím, zásadně respektovali křesťané, kde tady uvidí jaksi tu živou sympatickou tvář té západní společnosti, aby se jim mohli inspirovat. Když si často říká, přijdou se uprchlíci a musí respektovat naše hodnoty, ale kde to uvidí, kde my je opravdu žijeme, kde je to křesťanství natolik živé a přesvědčivé, aby si o těm muslimové, kteří se přicházejí, mohli vážit, aby v něm partnera, tak jako my se tady navzájem chápeme jako partneři, že to je třeba i na té naší straně mnohé, aby viděli, že ty hodnoty, ke kterým se hlásíme, skutečně také žijeme na západě. Tak, nikdo si do fronty nestoupil. Takže já bych teď požádal o hudební předěl Lucii, a potom nás čeká druhý blok, na jehož závěru nás čeká opět prostor pro otázky. Luci. Thank you.
vystoupení také na závěr debaty, nechám si na tvém výběru, protože pokud se vám líbí, jako si hraje na klavír, tak jste ještě neslyšeli zpívat, takže nechám na tvém výběru, jak ten závěr pojmeš. Ve druhém bloku nás nejprve čeká vystoupení pana docenta Zdeňka Vojtíška, zásadní autor, religionista a zakládající člen Společného hlasu. Pane docente, prosím, promluvte na téma mezináboženský dialog v akademickém prostředí. Dámy a pánové, milí přátelé, já jako religionista jsem několik akademických let vedl kurzy o mezináboženských vztazích a nikdy mě nenapadlo, že bych sám do těchto vztahů nějak vstupoval. Jako pro religionistu mě to nepřišlo náležité. Ale v roce 2009 jsme na Husické teologické fakultě Univerzity Karlovy, kde mám místo, spořádali konferenci s názvem 20 let náboženské svobody u nás. A měli jsme akademický blok té konference jeden den a druhý den byl blok vystoupení představitelů nejrůznějších náboženských institucí působících v české společnosti. A celá konference se docela povedla a po ní mě pan kardinál Vlk říkal, že vlastně je škoda, že se ti představitelé setkali tady jenom na kafe nebo na oběd, a že by nebylo marné, kdyby se setkali ještě i příště. A já jsem to bral jako takový kompliment, že se panu kardinálovi konference asi líbila a nechal jsem to být. Ale on se pak ještě přihlásil znovu a spolu s ním se přihlásil i tehdejší synodní senior Českobratrské církve evangelické Johann Ruml, patriarcha církve Československé husitské Tomáš Kuta, pan rabín Karol Sidon, pan rabín Ron Hofberg, pan doktor Vladimír Sáňka, paní Sylvie Wittmanová, lidé, kteří patřili a patří k různým komunitám křesťanským, židovským a muslimským. A všichni tito lidé mě pozbuzovali k tomu, abych se pokusil uspořádat další takové setkání. A tak začal pomaličku vznikat Společný hlas od roku 2010. A já bych chtěl tady právě zdůraznit, že jako výborné dneska s odstupem času hodnotím to, že vznikl na akademické půdě. Že nevznikl někde v kostele nebo synagoze, ale na půdě, kde se všichni tito lidé mohli svobodně vyjádřit. A na půdě, která jim tuto svobodu dávala, ono totiž to vůbec nebylo jednoduché. Asi si neumíte ani představit, jak dlouho se jednalo jenom o takové banalitě, jako je název toho společenství, které je ještě navíc zcela neoficiální, a pak i o různé další maličkosti. Ale to akademické prostředí také poskytlo báječnou věc, a totiž studenty. My jsme od počátku dělali panelové diskuse a různé rozhovory pro veřejnost, ale přišli většinou studenti a studenti měli výborné otázky a studenti, vlastně ty účastníky těchto rozhovorů, hnali k sobě a také hnali dále, protože všichni cítili, že je potřeba na ty studentské otázky odpovídat, protože opravdu ty problémy, které jsou dlouhodobé, vyžadují také dlouhodobá řešení a je potřeba počítat s tou mladou generací. Teď se po několika letech vydáváme, abychom se jako Společný hlas stali jakousi platformou České křesťanské akademie, ale to základní už je hotové, ty základní vztahy byly navázány, ty základní boje vybojovány, také ty základní a velmi vřelé vztahy navázány. Dneska už si můžeme dovolit tu akademickou půdu pomalu opustit. A tak to je zkušenost z Husitské teologické fakulty, zkušenost religionisty, který se nechal naučit do mezináboženských rozhovorů a který
který je za toto namočení, které nepřišlo plánovaně, ale nečekaně, který je za to namočení velmi vděčný. Děkuji za pozornost. Děkuji za toto vzácné osobní svědectví vědce. Nevím, jak by vás hodně provokuje spoustu otázek, ale ty si necháme na závěr. Nyní bych požádal dalšího ze spoluzakladatelů společnosti křesťanů a židů, dlouholetého tajemníka Federace židovských obcí České republiky a dosavadního viceprezidenta Evropského židovského kongresu. A s radostí konstatuji také tradičního účastníka našeho festivalu Meeting Brno, který se koná po druhé, také Tomáš Kraus je tady po druhé. Tomáš Kraus nám promluví ze židovského pohledu na téma náboženství a politika. Dobrý den, asi tady trošku připadám jak ty Cimrmani. Ale tak protože jsme společně s Robertem Řehákem skutečně dlouholetí přátelé a společnost křesťanů a židů je jedno z našich dětí, se za ní přesit. Tak taky začnu vtipem. Stejně jako Robert. A židé, jak asi víte, slaví každý rok osvobození z egyptského otroctví a čte se tedy text, který k tomu patří. V tom textu je, že tedy, když Židé překonali všechny ty známé překážky, tak potom s Mojžíšem 40 let putovali po poušti, než se vůbec vydali do svaté země. V Izraeli je na to výklad, že museli tak dlouho chodit, dokud nenašli zemi, kde není ropa. Já to říkám bez trošku jiného důvodu, protože to, o čem my si tady povídáme, je věc, kterou jsme objevili teprve v době, kdy to šlo. A jsme pouhých asi 26 let od takzvané sametové revoluce. Takže máme 14 let ještě, když se dostaneme tam, aby jsme opravdu potřebovali, aby jsme mohli žít normálně, aby jsme respektive už ne my, vlastně ta druhá generace, to je taky jeden z těch výkladů toho 40-letého utování, vlastně dostat ze sebe tu otrockou mentalitu, kdy mnoho lidí bylo v Egyptě zvyklých, protože někdo rozhodoval za ně. Ty paralely si můžete všichni dosadit. Ale já to říkám z toho důvodu, že my jsme ve společnosti křesťanů a židů, a teď se vždycky dostáváme na nějakou jinou úroveň, řekněme, mluvili moderním jazykem o level výš, to jsme možná teď tady, jak nás vidíte, tak se ale musíme k tomu dostat postupně, protože tento mezináboženský dialog, a to jsme bohužel nevěděli, protože jsme alespoň moje generace žili za tou železnou oponou a teprve postupně jsme se dozvěděli, že existuje něco jako druhý vatikánský koncil, že existuje prohlášení Nostra Aetate. Mimochodem, loni jsme si připomínali 50 let od jeho přijetí, které zásadně, naprosto zásadně změnilo vztah křesťanů a židů. A teď jsme v situaci, kdy se nemáme pouze mezi křesťany a židy, ale máme i vlastně islám, jakožto další monoteistické abrahamovské náboženství. A jak ho do toho dokážeme zahrnout? To jsou samozřejmě všechno otázky, na které nemáme přímo odpovědi. Aniž bych se chtěl dostávat do nějaké martyrologie, protože tak, jak jsme si ostatně teďka spolu i několikrát řekli, ono časem nebo v současné době judaismus jakožto náboženství a judaismus jakožto etický kodex je často překryt těmi událostmi 20. století a více než o tom náboženském pojetí se mluví o holokaustu. A my si myslíme, že i tohle bychom měli nějakým způsobem překonat, že bychom se měli zase dostat zpátky k těm kořenům a k těm začátkům a tam nacházet ty společné hodnoty, které jednoznačně tam jsou. Ale jak to uděláme? Ono jde o to, že nejdřív musíme vlastně poznat sami sebe a ono to platí, když můžu mluvit za židovskou komunitu, o nás zrovna tak. My
vlastně mezi sebou jste měli jednoho vynikajícího rodáka, který se zapsal do dějin filmu, který byl jeden z prvních vlastně skladatelů hudební, respektive filmové muziky. Nevím, jestli vám říká něco jméno Erich Wolfgang Korngold, německý rodák. Pokud ne, tak si puste Star Wars, protože John Williams to všechno ukradl. To je skutečně Korngoldova muzika. A tam zjistíte, že tady skutečně tady žili lidé, kteří velice přispívali do kultury společných hodnot. A byli z různých komunit, zrovna tak bychom mohli mluvit i o té německé menšině, která v Brně byla. Když bychom se podívali na dějiny holokaustu, podle mého názoru naprosto nedocenění skladatel je Pavel Haas, bratr Rudová ze zase brněnská rodina a tak dále a tak dále. Jsou to věci, které ale také my, jakožto židovská komunita, teprve odkrýváme. Pro nás to byly věci, o kterých se nesmělo dlouhých 40 let během komunismu mluvit. Když jsme začínali ten mezináboženský dialog, tak to bylo zapotřebí také někoho, kdo bude jaksi erudovaný teologicky. Nikdo takovým nás nebyl. My jsme všichni byli, řekněme, více či méně praktikující, musím říct, v tradicích Prahy spíše méně, ale měli jsme k tomu nějaký vztah, takže jsme se snažili k tomu, řekněme, dialogu, už té dialogu přispět podle toho, jaké jsme měli znalosti, jaké jsme měli zkušenosti, ale znovu vrátím se k tomu, o čem jsem mluvil na začátku 26. vznikávka. A pokud se nám povede společnými silami vytvořit něco, kde se všichni najdeme a dokážeme oslovit celou společnost, nepůjde jenom o nějaký intelektuální rozměr, kdy si v té bublině, ve které se všichni pohybujeme, budeme navzájem přesvědčovat, že jsme výborní, to asi by nemělo vůbec smysl. Smysl má, aby jsme se skutečně dostali do toho mainstreamu a aby jsme dokázali ty hodnoty, která všechny tyto tři náboženství, na kterých stojí, tak abychom dokázali je zprostředkovat co nejvíc lidem v té většinové společnosti. Tak doufejme, že se nám to povede. Děkuji. Milí Tomáši, na straně 11 našeho programu se můžete přesvědčit, že první skladbu, která zazněla na slavnostním večeru festivalu Meeting Brno při zahájení na místě tady v Besedním domě v pátek 19. května minulý pátek, tak byl hlasový koncert D-dur opus 35 Erika Wolfganga Korngolda. Takže moc děkujeme za připomenutí, za to, že to tady může dneska večer zaznít. Já si dokonce velmi stručno vyklidit. Já si dokonce myslím, že by to stálo za pravidelný brněnský festival. Děkujeme za další podnět. Jirko, poprosím tě, zapisujte, já to všechno ani nestíhám. To je ten, co tady, co pomáhá s mikrofony, díky kterému tady můžeme sedět. Teď bych poprosil o vystoupení doktora Pavla Černého. Čeká nás tady křesťanský pohled, a to křesťanský pohled na etické průniky mezi našimi abrahamovskými náboženstvími. Pavel Černý je emeritním předsedou jak církve bratrské, tak emeritním předsedou ekumenické rady církví. Učí současné dobré evangelikální teologickém semináři. Dobré odpoledne vám všem. Dovolte, abych pověděl, že jsem od svých studijních let se zabýval ekumenismem. Měl jsem přátelé v různých církvích, protestantských církvích, katolické církvi a mám je tam dodnes. A musím říct, že vždycky ekumenické hnutí velmi obohacovalo moji víru a moje vnímání také i duchovních věcí. A tam bych zařadil všechny křesťanské tradice, protože ve všech se může člověk něco učit. Ale potom
přišla úplně nová výzva a to bylo vlastně potom po revoluci, kdy jsem se stal představitelem jedné z protestantských církví a vlastně mým takovým do mého pracovního úvazku patřil také kontakt nejenom s církvemi, ale také i ze společností a postupně do toho začala spadat i jiná náboženství. A tak jsem se začal více zajímat o mezináboženský dialog. Začal jsem se setkávat na svých cestách, protože jsem hodně cestoval také do jiných světadílů, někdy na různé konference nebo na stáže. A tam jsem se setkával také i s lidmi jiných náboženství. Ať už to byli buddhisté, nebo hinduisté, sikhové, nebo jsem se mohl setkávat také s muslimy. A bylo to pro mě něco nového, bylo to pro mě velmi zajímavé. Chtěl bych povědět takovou jednu úplně zásadní věc, že někdo se možná domnívá, že mezináboženský dialog je vlastně takový synkretismus, takové to míchání jakéhosi guláše náboženství dohromady, nebo že to znamená snad vytvářet nějaké jednotné supernáboženství. Nic takového. Mezináboženský dialog je skutečně o naslouchání jeden druhému, ale to naslouchání má hluboké důsledky. Protože člověk při tom seznamování se s jiným náboženstvím musí okamžitě provádět určitou reflexi svých vlastních postojů, své vlastní víry. A najednou si uvědomí, že věci, které třeba stokrát opakoval, tak potom najednou zjišťuje, že možná je neměl docela dobře promyšlené a že se musí k ním znovu vrátit a že musí hledat opravdu tu podstatu, čili dialog vzbuzuje hledání. A myslím, že to můžu říct za nás, za křesťany, že ta nejnebezpečnější pozice je, když už si myslíme, že všechno víme a že už nepotřebujeme nikomu naslouchat. Ale my jsme také na cestě. My jsme hledači. A my potřebujeme, abychom v tomto světě rozuměli životu, abychom rozuměli svému vlastnímu poslání, tak potřebujeme naslouchat druhým. V době totality jsem se snažil vést dialog s komunisty, s marxisty. Myslím, že to je také jedno náboženství. A je veliká výsada, když můžeme vést dialog v rámci těchto abrahamovských náboženství. A jsou tady úžasné etické průniky. Už bylo naznačeno to, čeho jsem byl svědkem a byl jsem jedním ze signatářů za ekumenickou radu církví, když se v parlamentu projednávala eutanázie. A naši poslanci to chtěli okamžitě rychle schválit. Tak tenkrát vznikla iniciativa, vystoupila nejenom ekumenická rada církví, ale také i Federace židovských obcí, Česká biskupská konference a také i muslimské obce. A dohromady vzniklo prohlášení, které se podepsalo. A já jsem nikdy neviděl reportéry, novináře tak překvapené, když na něm zjistili, že se v něčem můžeme shodnout. A to pokračuje dál. Myslím, že bychom to měli dělat ještě častěji, že v etice je určitý průnik. A když tady putuje, už po několikáté je v Praze výstava Human Bodies, něco takového, co je velmi nechutné, myslím, že disgustující, že to není v pořádku takhle to předkládat a vodit na to školní výlety, tak také vznikla iniciativa, kde jsme se mohli shodnout. Naprosto se můžeme shodnout, myslím, že Albert Schweitzer, když psal etiku lidského života, psal o úctě k lidskému životu, že možná ani netušil, že formuje jeden princip mezináboženského dialogu. Že my se shodneme v tom, že je tady důstojnost člověka. A v Praze existuje
zásadně učí, že člověk je nejdříve božím stvořením a teprve potom je jeho náboženství. Čili nejdříve jsme všichni boží stvoření, proto je zapotřebí mít úctu k lidskému životu. Člověk je stvořen pro dialog. Kdo jste četli Biblii, tak víte, že tam jsou otázky. Bůh se ptá člověka, člověk se ptá Boha. Dialog. A my v tom dialogu musíme žít také mezi lidmi v této společnosti. A tak jsem velmi vděčný za to, kdykoliv se mohu setkat také v rámci mezináboženského dialogu s těmi, kteří patří také i tím náboženstvím. A musím povědět, že to obohacuje také i mé osobní pohledy a reflexy mé víry, že je to užitečné. Děkuji vám za pozornost. Zvedá ruka zcela nahoře.
Dobrý den, já bych měl jeden dotaz, vlastně dva v jedno. První by byl na toleranci a druhý by byl na rovnost. Co se týká tolerance, tak bych se chtěl zeptat na jednu věc. Já se snažím, jakoby, jak se to říká, myslí globálně a lokálně. Takže když třeba si vzpomenu na jednu starou práci, kde jsme měli 10 muslimů, tak si vzpomenu, že plno Čechů chodilo na tak ty kus pauzy, na ty pauzy, kde vlastně kouřili a tak. Ale nepamatuju se, že by třeba někdo jakoby pustil ty muslimy, aby se třeba pomodlili, nebo tak, jak jsem to viděl třeba v Palestině nebo jinde, v jiných zemích, že v podstatě jakoby nevidím, že by tady byl nějak stůl veřejný, kde by lidé mohli projevit svobodně svoje náboženství. Nebo když jsem byl v Menze, tak jsem tam neviděl třeba nabídku aspoň třeba jednoho košelí na jídla jednou za týden. Jo, že v podstatě se mi jedná jakoby takový základní projev tolerance vůči těm monoteistickým náboženství v podstatě v prostoru, že tímhle Lingester to začíná a myslím si, že pak až dál to pokračuje, že musí být v podstatě jakoby od nás od Čechů. Druhý dotaz v podstatě, jestli jde mimo teda rozvíjet se, jestli jde u nás rozvíjet i tu rovnost, protože nějak to vynechává, omlouvám se, mezi vámi vidím
žena nemůže vést společnou modlitbu a myslím si, že to jsme z praktických důvodů, vzhledem k tomu, k těm pozicím, kdyby vlastně před muži stála žena, tak asi by se špatně soustředili na tu modlitbu. Ale jinak vlastně to, že by není další omezení vlastně v dalších aktivitách, zmínila bych třeba, že mezi českými muslimy nebo muslimy působícími v České republice nejvyšší teologické vzdělání má žena. Je to moje kamarádka Daniela Baslová, je to doktorantka na univerzitě Al-Azhar, takže to má nejvyšší vzdělání teologické v České republice. To tak stačí. Díky za konkrétní příklady. Hlásí se snad někdo další? Máme pořád ještě prostor, prosím. Děkuji. Jmenuji se Rud Hrušková a chtěla bych se vyjádřit několika otázkám, které zde padly. Ale začnu tak trochu vtipem, nebo prostě jak to tady už zaznělo. Náš Bůh má humor, jinak by nestvořil žirafu, tak začala jedna knížka, kterou jsem četla. Jinak český národ se počítá mezi národy, kteří nechodí do kostela nebo nějakým způsobem nejsou věřící. A tak si říkám, jak to, že teda skupiny, které napadají druhé lidi, jak to, že nejsou u nás v Česku. Nepadla tady otázka, jestli to třeba není boj chudých proti bohatým. Já jsem četla Bibli dvakrát, jsem křesťanka a myslím si, že Ježíš říká v Bibli, zmenšete se. Nad tím jsem mockrát přemýšlela, zjistila jsem, že je dobré zmenšit své ego, protože ego se neumí moc omluvit. Ego chce ovládat druhé, dejme tomu i zemi. A nějakým způsobem bychom na to měli pracovat, protože království nebeské, jak se říká v Biblii, je v nás a to světlo je v nás. A proto já můžu nazvat určitou situaci, že se mi nelíbí, ale neurážet člověka. To je si myslím to zásadní, co by se mělo šířit v celém světě. A ještě třeba něco jsem četla i z Koránu, ale samozřejmě není to všechno a zabývala jsem se otázkou svaté války. Bych řekla, že válka je snad ospravedlnitelná jen tehdy, pokud se člověk brání a neútočí. A pokud si tak pamatuju, tak Mohamed ten bránil svou rodinu před zabitím. Čili ano, z tohoto pohledu to byla svatá válka, tak to vnímám já. Ale myslím si, že člověk by měl jít do podstaty sebe, uvědomit si, že jsme opravdu božští, když prostě si i v Biblii vzpomínáme, Ježíš poukazoval na to, i Mojžíš řekl, jste božští. A my si to neuvědomujeme. Já když si pustím zprávy, to je hrůza. Ty urážky, prostě neláska k člověku, každý si chce jenom prostě, aby on byl viděn. A chybí souhra mezi lidmi. A řekla bych, že ta úcta, jak tady zaznělo, je na prvním místě. Já vám děkuji. Děkujeme za příspěvek. Máte chuť někdo reagovat? Amen. Tak snad to nebyl úplně finální. Amen. Tam vidím zdvíženou ruku. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte pocit, že historický kontext našeho národa a naší země, a teď myslím to, že jsme si pozvali Němce nějakého 12. století a pak nás tak trošku převálcovali, a pak jsme vyhnali, a jestli a vůbec jakoby celé to katolicko-protestantské války nějak ovlivní dnešní zžívání těch národů.
sociální migranty. A teď nechci nějakým způsobem sjednocovat islamisty a migranty, jako tak, jak tady bylo řečeno. Ale jestli máte pocit, že naše historická situace nějak může ovlivnit to zžívání celkově, o které se vy snažíte, a doufám, že my taky alespoň se o tom bavíme. A jestli, nebo jak proti, jestli tomu tak opravdu je, jak proti tomu účinně zakročit a nějakým způsobem vymazat tu historickou situaci? Já bych chtěl jenom krátce. Samozřejmě, že ta historie, ten národ ovlivňuje a samozřejmě, že to má vliv všechny ty špatné i dobré věci, ale je to tak, že není jenom jakoby vyhnání Němců, není jenom to, co se zmiňovala, ale například my jsme, tím, že jsme žili v tom komunismu, tak jsme vůbec neviděli mnoho těch pozitivních věcí. Například Karel IV. Věřil, že český národ má zvláštní poslání nebo úkol být vlastně v centru Evropy. A on viděl, že je to nejenom geografické centrum v jeho pojetí Evropy, ale on vlastně věřil, že český národ má být i duchovním centrem Evropy. Proto vlastně designoval to Nové město jako Nový Jeruzalém. A když se podíváte na půdorysy toho města, tak zjistíte, že vlastně Karel IV. Nového města vycházel z jemu známých podkladů opravdu Jeruzaléma. Je tam design jakési duchovní mapy, jakýsi kříž. A možná, a to jsem ještě nedoskoumal, ale pokud byste na to chtěli někdo napsat práci, tak mi dejte aspoň do patové poznámky dole pod čarou. Možná, kdyby se porovnalo třeba to Karlovo náměstí, že by se zjistilo, že to vypadá jako chrámový pahorek v Jeruzalému. To znamená, já jsem chtěl jenom tady říct a předám mikrofon dál, že to nejsou jenom ty negativní věci, ale i ty pozitivní, o kterých moc nevíme. Ale o těch negativních se právě učí ve školách. Tak jak se pak můžeme dozvídat o těch pozitivních? Nebo... Já doufám, že jenom pokažu čtvrtinu se taky učí ve škole. Ale to se třeba opravdu neučí. A já strašně doufám, tak jako jsem mluvil o těch náboženstvích, u těch učebnicích, že vlastně my si musíme tímhle projít a že se to začne jakoby víc dávat do podvědomí. Protože ty české duchovní tradice, my jsme měli protestantismus 100 let před Martinem Lutherem. Protestantismus, který doplnil pan Černý, hrdě říkají, my jsme ta první reformace, ta světová je až ta druhá, no, Martina Luthera. Takže my máme opravdu na co navazovat. A předávám mikrofon další. Tady několik zájemců teď, tak jaké... Jenom ještě... Pane, tak dám. Já jsem k tomu chtěl jenom také připomenout to, že ty oficiální vztahy jsou velmi krásné. A že ty vztahy mezi třeba protestanty a katolíky, že byly vícekrát řešeny. Kromě, možná nevím, jestli se učíte, ale že první ekumenická dohoda už byla 1475 Kutnohorský smír mezi protestanty a katolíky v naší zemi. To nikdy ve světě ještě nebylo. Ale v dnešní době zazněly prozby za odpuštění z obou stran. A to myslím, že je velmi důležité. Před 2 roky jsme slavili výročí mistra Jana Husa. V tom byli velmi aktivní katoličtí odborníci, historici, teologové. A vlastně to odzátkoval tento problém Jan Pavel II., katolický papež. A Husa jsme slavili společně. A zase tam zazněli, připravili jsme liturgii. A při těch slavnostech zazněly vzájemné omluvy. My jsme se také omluvili jako církve, jsme se omluvili Němcům za otců.
za ty věci, které byly při tom kruté, za ty věci, které se stát neměly, které byly aktem třeba osobní pomsty našeho obyvatelstva. Čili tohle všechno bylo řešeno a možná to by mělo v těch učebnicích také být. A potom ještě jedna věc, v dnešní době my nemáme problémy ani tak mezi církvemi, nebo nemáme problémy ani tady s jinými náboženstvími, můžeme se scházet, můžeme vést dialog, ale my máme někdy problémy v těch svých vlastních komunitách, protože tam jsou právě lidé, kteří nejsou třeba ochotní ty svaté texty interpretovat v kontextu třeba celého toho písma a také v kontextu té doby, ve které žijeme. Čili to je otázka, která se týká mezikulturní komunikace, kultury. Někdo tak sroste se svou kulturou, že není ochoten pak ani svá vlastní svatá písma aplikovat správným způsobem. A nakonec se stane, že žije v určité kultuře, ale opouští vlastně svoje vlastní kořeny. Čili ta otázka toho výkladu písma, porozumění a interpretace v dnešní době, říká se tomu odborně kontextualizace nebo inkulturace, tedy kterýkoliv z těch termínů použít. A to je to, co musíme podporovat a rozvíjet. Já bych možná spíš tu otázku obrátil na vás a na současnou třeba studentskou generaci. Já mám pocit, že už moc jako to v historii nežije. To historické povědomí bylo strašně silné v 19. století, kdy jsme hledali svoji českou identitu, že kdo jsme, a legitimovali jsme se především dějinami. A tam vznikly ovšem takový ty ideologický přenáhlí těch dějin. V podstatě, že my jsme pracovali léta na těch rusovských věcech a já jsem kdysi, ještě v samizdatu jsem publikoval takovou studii, kdy jsem říkal, u Husa je třeba rozeznávat jako jeho dílo, jeho osobnost a pak ten druhý život mistra Husa, kdy přenáhl běží, jak si do něj prostě ty jednotlivé doby a ty jednotlivé směry promítaly ty svoje vlastní ideály, že najednou tady byl Hus nacionalista, pak byl socialista, že a tak dále. Takže taky byla určitá schizofrenie v tom dějném chápání. Byla jedna ta tradice jakoby protestantská, že, kterou potom vyzdvihl Palacký, především Masaryk, a ta z domácí. Jirásek, že ta domácně. Vedle toho byla ta katolická tradice, že od těch svědců a Karla IV. A až těm barokním vlastencům. A my jsme se kdysi, když jsme v 80. letech připravovali ten program 10 letí duchovní obnovy národa, tak já jsem tomu psal takové materiály, které právě jsem říkal, tady chceme nabídnout taky nějakou novou filozofii českých dějin, protože každý ten obrat byl spojen s nějakou novou filozofií českých dějin. Ten Palacký, ten Masarykův, pak se pokoušel nejedlí svého druhu, že jak nabídneme tady takovou možnost, prostě se navzájem budou ty dvě tradice respektovat. To, že v těch jednotlivých letech si připomeneme, jak ty národní patrony, ty svědce, tak i ty velké poslední reformace a dále. A nebudeme prostě z toho národa někoho vylučovat. Takže, ale já si trošku myslím, že to bylo hlavně to 19. století, žilo to v tom 20. století, ale že to 21. století už moc s tou historií nežije. Jo? Je otázka, ona vždycky tohle byla interpretace té historie, že když se mě ptají, jestli skutečně to byly, že ten dnešní ateismus, takzvaný, jestli to souvisí s těmi husickými válkami a tak. No ne přímo, ale v tom 19. století to sloužilo určitému sebeporozumění národa. No stejně tak jako celometodická tradice byla taky trošku plodem 19. století. Ty věci tady byly to dlouho, to bylo zapomenuto, že takhle se vyzdělo dva roku Jan Nepomucký, že takže po stole, po staletích někdy
někdo vybral nějakou postavu a teďka i to už si myslí dlouho, vlastně zapomenu to, no, pak se zase. Takže ono je možné najít nějaké směry a postavy, které najednou se dostanou prostě jistru, protože se stanou symbolem něčeho, čím ta doba žije. Ale já si myslím, že dneska to historické povědomí není tak silné a že jako spíš je ten velký problém najít to české evropánství. A to jsme konec konců, když jsme dělali 10 let duchovní obnovy, tak to měla být příprava na milénium svatého Vojtěcha. Že svatého Vojtěcha chápeme jako ten symbol do českého evropánství. První Čech evropského významu. První opravdový Evropan naší krve. Takže tahle ta postava. A navíc, že ta postava ještě má v sobě taky ten prvek tragický, že taky má v sobě to vydání, ty velké postavy, které museli do exilu, tak to je předznamenává. Vlastně to není takový hurá, bývalý Čechové, bývalý nác. To z Vojtěcha není možné vzpomínat také jako na mistrénu Gusta, prostě si dá ta praktora, mlátit tím druhým přes hlavu. Tam je to spíš takový pokání, vzpomínám se, tak byly tady takový velký postavy, ale oni ve svým době vlastně v té zemi nebyli přijatý a ten Vojtěch podle té legendy pak říká, když nevím, nechcete lámu svou pastířskou důvodu k tímto lidem, že jo, se dá zamordovat do východního Pruska. Takže to přihlášení se k tomu Vojtěchovi by bylo takové nepatetické, ale spíš jako takový ten prvek toho rozpomenutí se na něco zapomenutého. Ale to taky se nestalo takovým obecným povědomím. Ale já dneska myslím, že je strašně důležitý ten evropský kontext našeho čeští. Že patříme do Evropy a vyzvěnou ty tradice, která spojí s tou Evropou. To, co nás nejvíc ohrožuje, je prostě zápecnictví, že proti těm všem možným šovinismům a nacionalismům ukázat, ano, ten smysl toho našeho čeští ožije v tom kontextu evropském. Ten naše evropanství, naše čeští vůbec nejsou věci, které jsou konkurencí, ale naopak, že stejně člověk vždycky to své pozná, až pozná něco jiného. Já to je taky, já jsem mnohé věci pochopil, když jsem začal cestovat, tak jsem daleko víc pochopil českou kulturu a najednou se mi ta perspektiva změnila, že některé věci, které jsem doma podceňoval, tak jsem najednou zjistil na těch cestách Afrikou a Asii a tak dále, že to jsou vlastně velké věci a naopak některé věci, kde jsme tak měli pocit, že jsme ten kupek světa, tak najednou zjistíme, že tak jako zase moc nejsme. Takže kdo zná jenom jednu kulturu, nezná žádnou, že kdo zná jenom jednu náboženství, nezná žádné. To je další ohromná věc mezi náboženského dialogu, že jako lépe porozumíme vlastní identitě, když vidíme prostě alternativy. Takže jedině i to čeští se pochopit v tom kontextu, opatří do toho evropanství. To je taková tajenka, když ty věci, věta nějaká, že má smysl v kontextu. To čeští má taky smysl především v tom kontextu evropské, takže to evropanství a čeští vůbec nejsou věci, které by měly mít konkurenci, ale které naopak se doplňují. Já, jestli dovolíte, tak jenom doplním, co říkal Tomáš. Tady je trošku složitější a vůbec otázka té české národní identity. Co to jako vlastně je? Si myslím, že to je vnímaný jako jazyková identita. Prostě mluvíme česky, tak jsme Češi, ale to tak vůbec není. Konec konců historie toho vašeho města zrovna tak jako Prahy. Tak prostě mám v sobě ty tři menšiny, které rozvoji toho města přispěly velice moc. A já se setkávám dodnes se situací, kdy tam už vůbec není, jednak už to nikdo neví a nikdo to nebere jako vážně. A samozřejmě proti tomu je nějaký protiargument dnešního genetického výzkumu, kdy zjišťujeme, že český genofond má asi z 15% židovský geny a nějaký jsou keltský a nějaký jsou slovanský. Takže tam je skutečně, já jsem teda bohužel si pak uvědomil, že jsem trošku
se v tom příspěvku odchylil od tématu náboženství a politika, ale to vůbec nevadí, protože to bychom tady byli skutečně asi do rána. Ale ta národní identita česká, to je to, jak jsem pochopil teda vaši otázku, nepřipouští tu jinakost, jo? Protože to je jakási monokultura, která vznikla především teda v tom 20. století z původu, o které všichni víme, že je zavraždili nacisti, Němci jsme odsunuli, tak jsme tady jenom teďka tak jako sami mezi sebou. Ono to tak úplně přesně neplatí, protože když se podíváme do historie i jednotlivých rodin, tak tam zjišťujeme, že jsou tam Židé, že jsou tam Němci, že jsou tam Rusíni a tak dále. Ale ta identita prostě se není takto vnímána. Trošku to souvisí s tím, o čem mluvila Zuzana. Já se někdy setkávám s poměrně paradoxní situací, když, nakolik tedy to náboženství souvisí s národní identitou. Když přijel loni izraelský prezident do Prahy, tak se mě lidi ptali, on přijíždí váš prezident? Já jsem říkal, ne, Miloš Zeman je na Hradě. Myslím, že jste někdo odpověděl na tu tež otázku. To je otázka, toho vnímáme jako svého prezidenta, že? Prahy. Blíží se nám, nebo už nastává 19. hodina do konce. Poslední, čas na poslední otázku. Společnosti, ze které jsem se právě vrátil, vlastně
stává se standardem to, že se lže, že se překrucují fakta, že se sází na populismus a tak dále. Já si myslím, z mého pohledu jedna jediná věc, kterou řeknu, je, že náboženství, všechna ta tři náboženství, která tady jsou, by právě v této době měla být tím, kdo říká, že to by neměla být doba postfaktická, ale doba faktická, doba pravdy. Tak to je jenom z mého hlediska. Já z čistě teoretické roviny, a můžeme odsvat třeba idealizovat, já si myslím, že jich je 10 a že je moment desatelů, že bychom je měli všichni znát. A pokud je neznáme, tak možná je můžeme zredukovat na 7. A to jsou takzvaná, je to 7 přikázání pravce nula. No. A jsou to, je to vlastně desatero bez těch tří přikázání, které se týkají Boha. Těch 7 se týká lidí. To znamená, jak mají vlastně lidi mezi sebou žít. A je to věc, která skutečně jde do pravě, takže snad na tom něco bude. Já se rozhodnu širším seznamu. Víra, láska, naděje. Ale já si myslím, že ty jsou v podstatě tři aspekty jednoho postoje. Víra pro mě znamená především víra. Důvěra Bohu, důvěra k lidem, důvěra k životu. Láska pro mě není především emoce, ale to, že je člověk něčemu nebo někomu může dát přednost sám před sebou. To je, někoho si váží víc než sám sebe. Někdo je pro mě důležitější než můj vlastní ego. Jo, to je ta transcendence v lásce. Pak je naděje, kterou ostře odlišuju od optimismu. Říká optimista je člověk, kterému chybí informace. Takže optimismus je často taková představa, že všechno bude lepší a lepší. Naděje je síla vydržet, i když to je horší a lepší. Pak je takový hezký slovo otce církevního otce Lactantia, že bez statečnosti jsou všechny cnosti jako vdovy. Bez statečnosti jsou všechny cnosti jako vdovy. A čím jsem starší, tím mně připadá důležitější cnost trpělivosti. Trpělivosti. No a o tom, že člověk je zvukučně taky filozof, takže má tu lásku k moudrosti, to je taky důležité. Když jsem měl charakterizovat dva prezidenty, já nebudu jmenovat, říkám, víte, jeden byl chytrý, ale ten předtím byl moudrý. A to je, Karel Čapek má takovýto krásné rozlišení, že jako nemůžete říci chytrý, můžete říci chytrý zloděj, a nemůžete říct moudrý zloděj. Chytrost je vlastnost, když to moudrost je cnost. Šířit informace o hodnotách Evropské unie.
Ježíš, když řekneme, odsoudíme svého bratra, tak je to stejné, jako kdybychom ho už zabili. Z těch drobných nepokojů, odsudků, potom vznikají zlé věci až i války. Tak to bylo velmi vznešené. Já jsem několikrát se během té panelové diskuse vzpomněl na svůj zážitek před 2,5 lety. Budu takový přízemnější. Tehdy jsem přednášel o muslimech české společnosti v Karlových Varech a shodou okolností to bylo akorát v době, kdy karlovarští muslimové otevírali svou modlitevnu a snad vedoucí stavebního odboru šla tuto modlitevnu zkomandovat. A si víte, že v modlitevnách a mešitách bývají krásné a drahé koberce, že to možná bývá to nejdražší na celém zařízení. A tato paní si se odmítla v té modlitevně zhout. A řekla, že tady jsme v Česku a že se zouvat nebude. A na podzim tam do té modlitevny pochodovala v kozačkách. A já jsem zrovna v tu dobu tam byl a sešel jsem desítky pochválných komentářů. Jak je ta paní vedoucí úžasná, jak si nenechala nic diktovat, jak nepodlehla žádnému tlaku a jak se chová tak, jak se chovat má. A teď těm hodnotám. Víte, my na vysokých školách i tady, jak jsme, tak dáváme velký důraz na vzdělání a inteligenci a informovanost a nebo taky třeba na moudrost, jak tady krásně zaznělo. Ale jsou lidé, kteří nejsou informovaní a ani moc nebudou, protože třeba nebudou moc moudří a moc inteligentní a moc vzdělaní. Ale i tito lidé mohou být úctiví. A ta paní vedoucí stavebního odboru se dopustila hrozného hlouváctví. A ti moudrá nebo nemoudrá, ti nebo inteligentní, zachovala se hloubát. A já jsem se ve společném hlasu za ta léta snad trošičku naučil tomu, co opravdu můžeme úplně všichni být úctiví k tomu, těm, kdo jsou jiní, i když je třeba úplně nechápeme, a i když třeba nemáme doktorát na to, jak cítí lidé, když jsou a čím žijí. Tak to je ta moje hodnota, úcta. Mezi vámi je matatelná a viditelná obrovská úcta.
Při tom obědě to nebylo nic suchého, ani jídlo, ani pití, ani ta společnost. Smáli jsme se, bavili jsme se, bylo tam i nějaké vzájemné lehké dobírání si jeden druhého. Prostě všechno, co patří k dobrým přátelům. A to je základ. To je základ úplně všeho. Takže za to vám moc děkuji. Pro nás organizátory meetingu Brno samozřejmě tou nejvyšší hodnotou je setkání. My věříme, že všechno začíná setkáním, že má-li se něco měnit, tak to není otázka nějakého rozhodnutí, že ode dneška bude člověk lepší a bude všechno lepší, ale že k tomu potřebujeme se setkat s jiným, protože ty jsi pro mě dobro, protože ty jsi ten, ty jiný, druhý, jsi ten, kdo mě dává pohodu, kdo jsem já sám a kdo mě také nabíjí energii, abych mohl vůbec nějak pokračovat smysluplně ve svém životě na společné cestě. Takže vám všem za tento osobní příklad moc děkuji. Nejenom tady toto není nějaké divadlo pro veřejnost, tahle skupina o tom můžu vydat svědectví. To jsou přátelé, kteří jsou každý jiný, zůstávají každý jiný. A tím, jak se setkávají a jak spolu vlastně po ta léta nějak žijí, tak je vidět, že se stávají čím dál bližšími přáteli a zároveň se také, jak tady zaznělo, čím dál víc uvědomují ty vlastní odlišnosti. A to je pro mě parametr poctivého mezináboženského dialogu. Když si člověk uvědomuje stále více, jak jsme jiní a zároveň, jak jsme stejní. Rozumíte, doufám, jak je to myšleno. Chtěl bych poděkovat zde, jak věřím, přítomnému kardinálu Hlokovi, který to není vůbec samozřejmé, že otevřel tu takzvanou malou ekumenu na začátku 90. let a velmi ji podpořil. Když jsem v roce 2001 přijel studovat na Lateránskou univerzitu do Říma, tak si tam všichni vzpomínali, jak v roce 99 vrcholila ta práce Husovské komise, jak přijel Václav Havel, kardinál Drogdou, toho Jan Pavel II. Ano, samozřejmě, až jednou když se dozvíme, jak se to stalo, že Jan Pavel II. Mluvil o Husovi v 90. roce, tak se to dozvíme dnes o tom mluvit, nesmí, když se mluvit smí, že Tomáš Haník na přípravě té návštěvy ve Vatikánu pracoval. Nicméně za to děkuji kardinálu Hlokovi zde přítomnému, že otevřel to malou ekumenu a že mu také záleželo o 10 let později na tom, aby se otevřel ten prostor pro velkou ekumenu abrahamovských náboženství. Zažili jsme dnes, co to znamená jednota v rozmanitosti. Jednota v rozmanitosti, kterou si za své motto zvolila Evropská unie, jednota v rozmanitosti, kterou jsme si za své motto zvolili pro letošní meeting v roce 2017. Já vám všem vřele děkuji za to, že jste nám dnes ukázali, jak to vypadá, když se to skutečně daří. Děkuji tedy Zuzaně Amrávi, děkuji Tomáši Halíkovi, Robertu Řehákovi, Jakubu Dostálovi, Zdenkovi Vojtíškovi, Tomáši Krauzovi a Pavlu Černému. Prosím vás všechny o poděkování formou potlesku na to chvíli. Pokud vás mohu požádat, nechme doznít toto naše setkání